pokračujete? Halo, jste tam? Halo? Nacházíme se na místě činu, kde před pár hodinami našla jedna mladá dívka mrtvého člověka. Již podruhé v tomto lese jsme našli mrtvého člověka. Může se jednat o stejného pachatele. Již třetí případ v lese Blatná, kdy tady nacházíme mrtvého člověka. Já si myslím, že bychom tady měli zůstat, dát tady pár skrytých kamer a počkat si, že ten vrah sem přijde podle mě ještě jednou. Já myslím, že by to stálo za to. Podle mě je to dobrý nápad, že bychom tady aspoň ta pár nocí zůstali. Ale já do toho nejdu. Ne, to je šílenství. Už jsem rozložila ty stany. A já kamery, takže když bude se něco dít, tak je uvidíme. A jedna je tamhle, druhá je tamhle a třetí je tamhle nalevo. Ok, já si myslím, že už můžeme jít spát, už je stejně noc. Tak jo, tak jdeme. Tak jdem. Takže všechny kamery jsou v pohodě až na jednu. To byla u tam toho takového velkého dubu jsem mi dával a tam něco probliklo. Tam něco probliklo hrozně rychle, ale nevím vůbec, co to bylo. Vypadalo to divně. Myslím, že bychom tam měli zůstat ještě další noc. Jo, já jsem pro. Já taky. Je to podobný klaunovi skoro. Mně přijde. Tak to byl dobrý nápad, že tady zůstaneme na další noc. Zrovna jsem tady rozmístil víc kamer, takže toho víc uvidíme. Hele, já mám přece jenom trošku strach, já si vezmu noční hlídku na celou noc, jo? Tomáši? Tomáši? Tak jo, tady to byl film, který jsem natáčel s mým týmem na videokempu vlastně na Halloween Edition, která byla v Blatný. Bylo to fakt super, takže děkuju. Doufám, že jste rádi, že jsem to konečně sestříhal a omlouvám se, že jsem to sestříhal takhle s opožděním, ale dřív jsem to bohužel nedal. Na závěr bych vás chtěl pozvat na 3 craftcony, které ještě v tento rok budou. Takže první craftcon je 19. listopadu v Košicích, další craftcon je 10. prosince Praha a jako poslední craftcon je 17.10. Brno, takže se ještě uvidíme v Košicích, v Brně a v Praze.
Doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud vás zajímá, jak to, že mám tady Silver Button, tak se podívejte do popisku, máte tam odkaz na můj druhý channel, kde se dělal unboxing, budu ho tam asi dávat zítra to video, takže se máte určitě na co těšit, dejte tam odběr. Já se s váma loučím úplně, dejte odběr, podívejte se na moje poslední video a peace s váma lidi.